vážené dámy, vážení pánové, začneme s naším seminářem. Ještě čekáme na jednoho referenta, ale doufejme, že dorazí v průběhu. Moje jméno je Jiří Silný, jsem z Ekumenické akademie, jedné z organizací, které tenhle seminář připravili společně s Edukonem. Je to v rámci projektu malého, který financuje nadace Rozy Luxemburkové. Je to také, cítíme se jako součást kampaně Česko proti chudobě. Důvod, proč se Ekumenická akademie vedle jiných aktivit, které jsou zaměřené na otázky rozvoje a na otázky ekonomické, věnujeme také ekologii nebo klimatu, je nabílení, protože považujeme tyhle ty otázky za zásadní, za vlastně asi dnes nejdůležitější, pokud jde o budoucnost lidstva. A vnímáme, že ta debata v české společnosti, v české veřejnosti nereflektuje dostatečně význam téhle otázky, takže se svými malými silami snažíme k tomu přispět, aby povědomí a kvalita té debaty se prohlubovaly. Ten dnešní seminář má za téma tedy otázky klimatu, změny klimatu a politiky, to znamená politických odpovědí na výzvy, a to v tom českém kontextu. Téma klimatické změny a další ekologická témata musí v tom veřejném prostoru soutěžit s mnoha jinými tématy, která se zdají být naléhavější, jako jsou právě ty otázky ekonomické, sociální. Teď překvapivě v posledních měsících najednou také řešíme otázky bezpečnosti, otázky míru a války, otázka ohrožení nemocemi, ebola v Africe. A to jsou problémy, které se objevují, jak si bezprostředně zaujímají veřejný prostor. Ta otázka klimatu už jakoby je dlouho na stole a většinou se dostává do pozadí. A to v situaci, kdy Česká republika, jak asi tady všichni víme, patří v rámci Evropy k těm nejhorším, pokud jde o podíl na emisích a i v jiných ohledech, zdaleka nečiníme tolik, kolik by taková vyspělá země jako Česká republika dělat mohla a měla v tom evropském kontextu. Takže to je jedno téma. Určitě proč tomu tak je, kde je nedostatek právě i v té politické debatě, vlastně kromě strany zelených, ostatní politické strany tyhle otázky ve svých programech sice všechny nějakým způsobem mají, ale jistě ne jako hlavní prioritu. V té první části tedy se budeme ptát představitelů tří politických stran, jak vidí tu situaci a jaká nabízejí řešení. V druhé části pak se budeme věnovat zase příkladům z oblasti občanské společnosti, kde samozřejmě je mnoho aktivistů, kde jsou významné organizace, které dlouhodobě se snaží změnit tu lhostejnost nebo prosadit koncepty trvalé udržitelnosti. A samozřejmě je tu určitý rozpor, protože v té občanské společnosti je možné zaujímat radikálnější stanoviska a vyžadovat radikální řešení. V té politické oblasti se zdá, je vlastně potřeba zohledňovat různé zájmy a hledat kompromisy, ale realitě evidentně je blížší ten postoj těch aktivistů, protože s přírodou kompromisy uzavírat nemůžeme. Tam jsme na to jsme moc malí páni. Takže já doufám, že si vzájemně pomůžeme lépe pochopit naši situaci a naše šance, jak se dají věci měnit.
Těší mě, že naše pozvání přijali zástupci teď v tom prvním panelu politických stran. Po mé levici Milan Šimoní, který je vedoucím energetické sekce strany zelených. Dále vedle Jiří Jakl, který je z ekologické platformy České strany sociálně demokratické Zvoneční. A čekáme ještě na kolegu Miroslava Prokeše z komunistické strany Čech a Moravy. Ale už dostanou slovo ti, kdo tady jsou. Začneme u vás, pane Šimoníku, prosím, ujměte se slova.